Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Pavel Sousedík a jak říká Jirka Mazur, když máš nápad, udělej ho hned. Takže na foru tam se lidi bavili, že by bylo dobré natočit video, jak si vlastně zazálohovat tento workspace i se všemi grafy, čárami atd. Ten návod už tam je ke čtení, nicméně video jsem si říkal, bude asi názornější. Je to mé vůbec první video, takže zhoršená kvalita a trochu možná amatérský přístup, nicméně snad to pomůže. Takže tady máte svůj profil. Vidíte ho, jo? Tady mám i nějaké čáry, jo, mám tady chci buy, nějaké nápisy, tak dále. První, co udělám, je, že ten svůj profil si tady pěkně uložím. Home, desktop profile, save current profile as. Já tu mám třeba záloha Pavlík. Ok. Tak, teď chvilku nesahám, ono se to chvilku bude ukládat. Vidíte, už mi tady točí se kolečko. Takže si chvilku počkáme. Jo, hold, není to Apple jako od Vojty. Tak, máme hotovo. Dobře. Teď přejdeme, že najdeme si, kde máme uloženou vlastně instalačku Gold Starway, já to mám v C, program Files, Gold Starway. A tady tento soubor FX Client Demo, číslo toho dema, tada, si chytnu, šupnu na flešku a zazálohuju. Tak. A teď, co je důležité, toto je záloha mého prvního demo účtu. Já teď si zřídím nový demo účet, otevřu si ho a uděláme to jednoduše. Tento soubor, který jsem tam hodil, byl soubor po vytvoření nového demo účtu, takže já teď otevřu platformu. Abyste viděli, že tam nic není. Takže poprosím o chvilku strpení, než se to načte. Tak, už nám to valí. Tak, tady, já když jsem si otevřel novou depo platformu, tak vidíte, nic. Tohle už jsem si tam vytvořil já, když jsem si to hned otevřel, jsem začal panikařit. A začal jsem si to znova klikat a pak mě to cvaklo. Tohle vy vůbec nepotřebujete. Jakmile se vám otevře tato platforma, tak se vám automaticky vytvoří tento soubor s číslem vašeho demo účtu. Takže novou platformu máme otevřenou, si otevřeme, tím se vytvoří soubor a zavřeme si. Teď důležitá věc. Tento soubor skopíruju, mě zajímá jenom ten text, že to se musí jmenovat úplně stejně, ta naše záloha, jak tady toto. A hodím to dopryč. Teď vezmu si svoji zálohu, šupnu tam a přepíšu. Tak. Důležité je, aby se shodoval tenhle název. Jo, 110, 65, 89. Tak. Otevřu si platformu a teď se podívejte, username, ano, demo 110, 65, 89.
to musí být stejný. Dát login. No, necháme to načíst. A v podstatě měly by se nám tam objevit všechny naše okna, všechny naše grafy celým kompletním profilem, tak jsme si ho ze svého prvního demo účtu nebo nějakého ze svého účtu prostě uložili. Tak, je to trochu napínavé, hold nemám Apple, jak Vojta odešla. Ale tradadá, máme to tady se vším všudy, jak jsme zvyklí, i s našima čárama, i s našima nápisama. No, a co teď uděláme? V zálohu máme teď, kdykoliv si vytvoříte třeba nějaké nové okna, tak vždycky Home, Desktop Profile, uložit a tady ten soubor si prostě skopírovat někam na flash disk. Kdykoliv ho máte při ruce, tak ho potom můžete kdekoliv, kde máte nainstalovanou platformu, šupnout do té složky, kde máte nainstalovanou tu platformu a otevřít si to nastavení, jaké máte zvyklý. Já to tak mám, jak na notebooku, tak na stolním počítači. Funguje to skvěle.